Nazdar. Tak je tady další video a v dnešním videu konečně vyzkouším, jak dokážu pískovat sklo. Protože jsem vymyslel před nějakou dobou, že bych mohl mít jako nějaký jakože merch, což by byly krygly s logem Klimbíkova Bastlírna. A vymyslel jsem, že bych je mohl dělat sám, Protože by to teoreticky nemělo být nic moc složitého. Takže jako přípravu na tady tohle video jsem musel vypít tady všechna tahle piva. Nejhorší příprava na video, co jsem kdy zažil. Ne, to si dělám srandu. Právě, že to byla nejlepší příprava. A nebojte se, tohle je sbírka lahví za dokonce několik měsíců, protože skleněné lahve v Česku od piva jsou nevratné, což samozřejmě nedává vůbec smysl, ale takhle to prostě v Česku chodí. Takže já, abych je jenom obyčejně nevyhodil, tak jsem si je schovával a tyhle lahve mi poslouží právě pro ten test toho pískování. Ještě asi z nich budu muset sice oddělat ty nálepky, zkusím to možná fénem, jestli to půjde. A co jsem teda vymyslel? Za prvé chci použít zbytek z mojich nálepek, když vlastně ta nálepka je nařezaná, tak kolem té nálepky je taky samolepící okolí, a když já to okolí teda sundám, tak bude zubaté. Skoro tak, jako je moje logo. Ale tohle bude jenom test. Když by to fungovalo, tak si potom nechám udělat uh, přesně nálepky i z nanašecí folii, i aby tam bylo vyřezané to káčko, což tady není. Takže tohle mi poslouží jako test. Ty kraje jenom. No, můžu to klidně zkusit i na té nálepce. Ale asi zbytečně bych ji ničil. A pískovat budu. Tady tohle je pískovací pistolí, kterou jsem dostal na Vánoce, kterou jsem si přál. Ukazoval jsem už ve vánočních dárcích videu, jak funguje. A teďka ji vyzkouším s křemičitým pískem, kterého máme hodně. Takže mi připadá vhodné s tím zkusit pískovat, protože to by skoro nic nestojí, když to jako přeženu. Myslím, že jsme koupili tunu písku a ta tuna stála něco přes 1000 korun, možná 1500. Už se to nepamatuju, už to je aspoň půl roku, a měli jsme to na zasypávání zámkové dlažby. A já to přesil, takže si udělám ještě další přípravu, kromě vypití tady těch piv, abych ho měl jako pěkný, aby tam nebyl nějaký nepořádek. Možná nakonec zjistím, že tím sítkem to bude moc jemné, takže to nebudu přesívat. A zkusím teda, jestli když tam nalepím to okolí, tady tohle loga z té nálepky, tak jestli toto opískovací pískovací pistolí dokážu opískovat tak, aby ta nálepka tam zůstala, nepoškodila se, aby ten okraj toho vypískovaného byl pěkný. Takže nejspíš bude potřeba si trochu hrát s tlakem v té pistoli a možná taky směrem, kterým to budu pískovat, kterou část, to nevím ještě. A možná, že teoreticky hrozí, že mi ta flaška praskne, nevím. To všechno musím zjistit. Tak já jdu na to. Začnu teda nahříváním těch flašek, abych z nich mohl sundat ty nálepky. Ty nálepky vypadají plastové a taky, že jsou. A čím víc se mi nahřál, tím lépe se mi zdálo, že z toho skla jde to lepidlo a více ho zůstává na té nálepce. Nahříval jsem to horkovzdušnou pistolí, na které jsem si nastavil, myslím, že dokonce 200 stupňů, Taky tam je asi trochu riziko, že ta láhev křupne, když bych to nahříval nějak extrémně hodně. A nevím, nemám s tím moc zkušenost, ale radši jsem to nepřeháněl. Ne, že by mi nějak šlo o ty lahve, jak už jsem říkal, jsou v podstatě k ničemu, takže jenom jsem nechtěla, aby se mi to tam rozlítlo a byly tam střepy. Zbytky lepidla jsem smíval lihem, šlo to blbě, takže jsem zkusil technický benzín a tím to šlo krásně. Takže mám teďka čtyři čisté lahve a můžu si připravit ty nálepky pro to pískování. Dal jsem tam teda okraj z mojí klimbíkovské nálepky. Dal jsem tam dál nahoru papírovou pásku, abych vyzkoušel, jestli to pískování bude sundávat papírovou pásku. A dolů jsem dal schválně ještě jinou pásku, myslím si, že je z Lidlu černá, je to taková s tím textilem, co se trhá příčně nebo i podélně. A je taková hrubá, takže ta si myslím, že by se určitě sfouknout neměla. No a už možná víte, že já jsem takový sběratel, že nerad vyhazuju nějaké věci, speciálně nějaký materiál, který by se mi mohl hodit. Takže jsem si vzpomněl, že mám bílou fólii a jsou to zbytky folie, kterou jsem použil na střechu pasáta, když se mi před nevím, třeba osmi lety polepoval na bílo tak jsem si koupil nějaké 2 metry krát metr a půl asi, nevím už přesně. A všechny pásky velké, co mi zbyly, tak jsem si zase nalepil zpátky na ten křídový papír a nechal jsem si je. Protože co kdyby se to někdy mohlo hodit. A hodilo se to už víckrát, teďka se to hodí zase. Takže si na tu folii nakreslím káčko, abych jakoby co nejlépe nasimuloval, jak to pískování bude probíhat s tou nálepkou, které teprve musím nechat vyrobit, kde bude uprostřed jenom písmenko K a okraj bude takový zubatý, přibližně jaký je tam teď na té lahvi. Udělal jsem si takový dřevěný držáček na flašku, vlastně víte, že jsem navrtával tu flašku, to mě právě při natáčení tohohle videa napadlo a k tomu držáčku jsem si to ještě přilepil papírovou páskou, aby mi to z toho nespadlo a aby se mi ta lahev nikde nekutálila. A jdu si přesít písek. Já jsem si ho prvně nechal v té gastronádobě, to je gastronádoba, kterou mám na vodu, když jsem něco řezal plazmou, tak abych eliminoval lítání jisker. A zajímalo by mě, jestli se vám taky někdy stane tady tohle, že si zamyslíte nad něčím, děláte automaticky nějakou věc a jednou se spletete. No, takže jsem přesýval a přemýšlel jsem, co budu dělat dál a místo, abych ten bordel šoupnul ven, tak jsem ho nasypal do toho přesitého písku. Některý jsem teda vyndal a některý tam asi zůstal. Snad to vadit nebude, ale vidíte, kolik ho tam bylo, takže aspoň trošku přesícen to musel. A ten písek jsem si prvně dal do gastronádobě, do garáže, s tím, že ho nechám proschnout a jedině v té garáži zůstával mokrý a před barákem už byl suchý. Takže nakonec jsem ho vysypal zase před barák a teď jsem si ho musel nahrabat zpátky. A udělal jsem si ještě jednu lahev, na kterou jsem nalepil pět proužků papírové pásky a zkusím udělat takový experiment s různými tlaky. Prvně jsem měl tlak 4 bary. Tak vypadá to krásně. Když to přejedu prstem, tak ono se to jakoby navlhčí trochu od potu a zamastí se to. Takže to stmavné, nebo taky tím lihem to stmavné, ale hned jak to uschne, tak to zase zesvětlá to pískované. Sundat to rozhodně nejde, je to tam prostě na pořád. Takže výsledek je podle mě super. A pod pásku se to nedostalo. Tady už dělám druhý proužek, tenhle jsem dělal tlakem 6 barů. Jinak ten tlak jsem neměřil jen tak, že bych ho nastavil na manometru na kompresoru, ale současně jsem ofukovací pistolí foukal, takže těch 4 a 6 barů je už ten snížený tlak při odběru vzduchu. Další pásek jsem dělal třemi bary a poslední jsem udělal jenom dvěmi. Ty poslední dva pásky šly už docela těžko. Zdálo se mi, že to více lítá na mě než na tu lahev. Tak tady jsem to popsal, abychom nezapomněli, které bylo které. U té šestky jsem si myslel, že ten písek vlítl pod pásku, takže jsem si říkal, že šest je asi tím pádem moc, ale pak jsem zjistil, že to jde utřít a ten povrch je pěkný. Takže si myslím, že s tímhle křemičitým pískem můžu klidně pískovat lahev i tlakem 6 barů. A na té tmavé lahvi to vypadá fakt pěkně. Tak teďka záběry v reálném čase s reálným zvukem. Tak a máme vypískované káčko. A vypadá to dobře. Vidíte, že ani tu papírovou pásku, ani tu samolepící bílou folii, ani tu černou pásku z lídlu tu, co má ten textil uvnitř, tak to neporušilo. Ta bílá samolepicí folie byla potom drsnější. Na začátku, když se mi tam lepil, tak byla lesklá a potom samozřejmě tím pískováním se zdrsnila stejně jako to sklo. No a jak to pěkně vypadalo na tmavé lahvi, tak to musím ještě zkusit na jedné světle, protože krygly, které já chci pískovat, tak samozřejmě budou světle. Mám obavy, že to na tom světlem nebude tak pěkné, aby to tam vůbec bylo vidět. Takže jsem si udělal šablonku, abych to káčko nemusel znovu rýsovat, kdybych jich chtěl dělat ještě více. Obkresil jsem to na folii, vyříznul, mohl jsem to i vystřihnout, že jo? Oblepím to zase papírovou páskou a do to teda zkusit vypískovat na tu čirou sklenici od medu. Písku jsem spotřeboval, tak možná jednu tu nádobku. Tak odstraním folii a výsledek je podle mě super. Není to sice už tak pěkné jako na té tmavé lahvi, ale co můžeme dělat? Tmavé krygly asi nechceme. No a ještě když jsem měl připravenou tu pískovací pistoli, písek, hadici, tak jsem vyzkoušel opískovat ocelovou kostičku, kterou jsem našel na šroťáku a to už jsem dělal teda na maximální tlak, což bylo nějakých asi 7 barů, protože ten kompresor zrovna nebyl nafoukaný na 10. A tady je výsledek. Takže co se týče dnešního pískování, toho pokusu mého, tak já jsem velice spokojen Protože na flašku, na láhev, je na tady tuhle sklenici od medu. To udělalo fakt pěkný povrch. Není ani nijak ostrý. To bude asi způsobené tím, že ten písek je dost jemný. A jsem spokojený i s tím, jak to vypadá na průhledné sklenici. Protože na té tmavé to je samozřejmě hezčí. Tam ten kontrast toho pískovaného a lesklého je fakt nádherný. Jde vidět úplně vždycky, v jakémkoliv úhlu, v jakémkoliv světle. Na té průhledné to tak hezké není sice, ale zase nechceme mít krygly hnědé, že jo. Tady je ten pokus na 4 bary, na 6, na 3, na 2. Takže na 6 to bylo asi nejlepší nakonec. Klidně by to mohlo být asi i navíc, ale tady tenhle povrch je fakt pěkný. S těma už to bylo horší. Když taky přejedu tady nechtem, tak na 4 se to trochu drhne. Na 6 se to víc drhne. Na 3 se o hodně míň. Na dvojce už skoro úplně minimálně. Takže Jde tam poznat nějaký rozdíl, a to jsem chtěl taky zjistit, jaký tam bude rozdíl. A hlavně jsem teda chtěl vyzkoušet, jak to bude vypadat na té sklenici, jestli ji to nerozbije. A teďka už musím objednat krygly a nálepky. A objednám si takové, že na přenášecí folii bude i to káčko, i ten obrys. Nalepím to tam rovnou, ať to nemusím nějak dorovnávat. I když tady na těchhle dvou se mi to zrovna docela povedlo, bych řekl, že to opravdu vypadá jako to logo ale má to stejně jiné jakoby ty zuby, že jo? protože tady ještě bílé orámování na té samulepce a tak. No, když už jsem měl tu pistoli venku, tak jsem zkoušel opískovat i tady tuhle rezavou kostku a vypadá to nádherně, ale strašně dlouho to trvalo. Myslím si zase, že to je tím, že to je moc jemné ten písek, takže asi na opískovávání nějakých rezavých věcí, třeba nárazník z džípu, tak tenhle písek asi nebude moc dobrý. To bych dělal asi hodně dlouho, než bych to opískoval na čisté železo, jako je to tady. A ten povrch se mi taky šíleně líbí. Já bych to asi nerozeznal od povrchu, který by někdo udělal zinkovým sprejem. Třeba tady na druhé straně, kde bych stříkl zinkovým sprejem, tak si myslím, že bych to od sebe ani nerozeznal. Že to vypadá fakt nějak, nevím proč. Nikdy jsem nic takového jako neviděl, no. Vlastně tu podkovu, kterou jsem zkoušel po Vánocích, tak to byla asi první věc, kterou jsem viděl takhle pěkně hladce opískovanou. Takže to je všechno pro tohle video. Já doufám, že vám třeba taky pomohlo, že si třeba něco opískujete, co budete potřebovat a vy se těšte zase na další video. A nezapomeňte lajkovat, komentovat, odebírat a můžete se stát taky členy nebo patrony. A kdybyste chtěli nálepky, Tady tyhle, jedna stojí 19 korun, anebo velká stojí 99 korun, tak jsou na climbbb.cz. Tak čus.